Touží vaše pokožka po výživě? Objevte produkty řady Skin Food. Narodila se v Buffalu a do 13 let vyrůstala ve Spojených státech. Hudbu studovala v anglickém Lícu, v době covidu se vrátila do Prahy a s mezinárodní kapelou We Are Domy reprezentovala Česko na soutěži Eurovize, kde se probojovali až do finále a skončili 22. Zpěvačka Dominika Hašková je hostem DVTV. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Je Eurovize víc o show než o hudbě? Já jsem se právě ptala, mě zajímalo vlastně, jako, jak budou lidi hlasovat. A oni řekli, že jsou jako jiný kategorie hlasovacích lidí. Jedna je nějaký procento lidí, který jenom zajímá ta hudba. To je hlavně vlastně ta porota. Potom je další část lidí, kteří hlasují, že to je prostě úžasná show. Jako staging musí být prostě jako top. A potom je další část jako lidí, kteří hlasují, že prostě jste jim sympatický, nebo že vypadáte hezky, nebo že umíte nějak jako se dobře pohybovat po stage, ale já si myslím, že jde jako pro mě, za mě, asi kvůli tomu, že jsem i studoval hudbu a tak, tak mě jde jako hlavně o tu hudbu, ale samozřejmě musí to být ten celý ten package. Balíček. Když tady vidíme právě to vaše vystoupení ve finále Eurovize, je to spektakulární s těma světlama, prostě se vším. Do jaké míry vy jste třeba do toho mohla zasahovat a do jaké míry to byla věc celého toho týmu, který stojí za Eurovizí? Jasně, tak každý stát to má jinak, jak moc můžou vlastně do toho mluvit ty jejich interpreti, ale já jsem teda strašně jako vděčná, že ten český tým, vlastně když jsme se poprvé setkali, tak oni chtěli vědět, co vlastně vy chcete ukázat jako světu. A my jsme řekli, že my se chceme prezentovat tak, jak nás lidi můžou potom očekávat jako na koncertech, jako na festivalech a hlavně, že chceme být jako strašně jako autentický tím, je vlastně to takový jako klišé, já jsem vždycky říkala jako, no, my jsme jako tři nejlepší kamarádi, což jako kluci jsou, já jsem s nima i bydlela při tom, když byl první lockdown jako v Anglii. A my jsme prostě jenom hlavně chtěli ukázat, že jsme jako tři lidi, kteří jako strašně baví tvořit hudbu společně a to jsme se jako snažili právě ukázat na té stage jako i s tou choreografií a celkově, no. A myslím si, že se to povedlo. No. Tu choreografii a ten light design a i to, jak kamery vás budou snímat, kde za váma publikum, kde vy jste v detailu, to pro vás jako vytvořil ten tým? Za to může tým, stoprocentně. My jsme měli jako skvělý lidi za sebou, lidi jako z části jako České televize a taky z části, co jsme jako vzali, co jako Krištof Šáma, náš, říkám jako head of delegations tomu říká, tak on právě přizval lidi, který on si myslel, že právě dělají něco super na scéně v Čechách, protože tím, jak my jenom žijeme společně jako asi 2 roky v Čechách, tak my jsme vlastně jako nevěděli, koho se zeptat a za kým jít, protože prostě ještě ty kontakty nemáme, takže jsme museli dát důvěru vlastně jako do České televize, což může být trošku takový jako jako bude to v pohodě a nebude to v pohodě, třeba se nebudeme rozumět s těmi lidma, ale já musím říct, že všechny ty lidi, co jsme byli jako s tím týmem, tak jako se všema jsme se rozuměli a vlastně jsme se jako fakt jako navzájem respektovali s tím, že my jsme respektovali, že oni jsou profíci a nemůžeme jim úplně kecat jako ne, tady to světýlko se nám nelíbí, samozřejmě tady tomu my úplně jako nerozumíme a nikdy nebudeme, nebo asi nikdy nebudeme rozumět tomu, jak se může udělat takhle jako obrovská produkční show. Takže no. Vy jste popisovala i v rozhovorech, že jste šli vlastně krok po kroku, národní kolo, semifinále, potom tady postup do finále. To výsledné 22. místo, byl to pro vás úspěch, anebo vlastně trochu zklamání, když už jste byli ve finále? Úspěch. Jako já to beru tak, že my jsme kapela, která doteď nemáme za sebou label, nikdy jsme neměli manažéra, vlastně všechno jsme to dělali fakt jako sami. Takže s tím, že jsme, to, že si vůbec kluci přestěhovali jako do Čech a věřili našemu projektu a že ten náš malinký projekt se dostal za prvý, že vůbec jsme mohli
být jako ve finále mezi jako taky dalšími talentovanými lidmi tady v Čechách, co mají za sebou label, co už mají jako delší kariéru za sebou, že se nás jako vybrali lidi a taky porota, tak máme jako radost a potom, že nás jako brali dál, tak jako já to vždycky jako říkám, že hele, mohli jsme zavřít semifinále, což je úplně jako super. Tam jsme uspěli skvěle v semifinále, myslím, že jsme byli třetí nebo čtvrtý. A potom ve finále jsme mohli otevřít show. A já jsem řekla, hele, otevřeli jsme show, tak jak už to dopadlo, to už jako vlastně i v tom finále v Čechách jsme říkali, hele, jestli se tam dostaneme, tak dobrý, a jestli se nedostaneme, tak pořád budeme pokračovat jako kapela a budeme pořád dělat to stejný. Nebyla to vlastně pro tu souč trochu nevýhoda otevírat tu show, být jako možná, první? Možná. Neřešila jste to? Ne, já jsem si říkala, jako jo, to je jako když otevíráš Super Bowl nebo něco, jako že prostě otevíráš show, takže já jsem měla pocit, že to znamenalo, že EBU, což je ta asociace jako vysílací unie. No, tak že nám jako věřila, že vlastně nám věřili, že můžeme otevřít dobře show.